zakázaná historie. Celá historie, ale i současnost, je protkána vztahy s entitami z jiných planet. Ve starých spisech a eposech je zaznamenáno plno velmi důležitých informací o dějinách lidstva, které oficiální historie tají, ignoruje nebo znevažuje. Mimo jiné se v různých spisech popisuje, jak se bohové Anunnaki, Nefilim před 200 000 lety podíleli na vytvoření člověka jako dělníka, zahradníka a horníka, kterého potřebovali zejména pro těžkou práci při těžbě radioaktivních rud. Právě radioaktivní paládium a genofond Anunnaki Nefilim vytvořil základ fyzického těla člověka. V té době vrcholily války mezi reptiliány a humanoidy na planetě. Protože Anunnaki Nefilim byli velmi bojovní, postupně vytlačili reptiliánské entity z planety. Časem ztratili ale tyto bytosti zájem o osud jimi vytvořeného lidstva, protože nenaplňoval představy o pokorné a výkonné pracovní síle. Po dlouhých nezhodách se svými bratry Anunnaki Elohim o úloze a osudu lidstva se vzdali zodpovědnosti za jeho další vývoj, která jim přinášela dle kosmických zákonů. Slíbili, že trvale opustí sluneční soustavu a tuto odpovědnost převzali Anunnaki Elohim. Ti lidstvo učili a pozitivně směřovali. Předali lidstvu velké množství důležitých informací ze všech vědních oborů. Tento vzestup lidstva trval až do doby 3,5 000 let před Kristem, kdy Anunnaki Elohim opustili sluneční soustavu a předali správu země lidem s návodem, jak žít a spravovat věci na planetě. Bohužel na to čekali na okraji sluneční soustavy poražené reptiliánské bytosti, které se vrátily na naši planetu a spolu s dalšími entitami negativně zaměřenými vůči lidstvu a vybranou skupinou zkorumpovaných rodů lidí, kteří zradili svou lidskou podstatu, vytvořili projekt tzv. Velké dílo věků. Založili babylonské bratrstvo, které začalo postupně manipulovat lidstvo s cílem jeho zotročení a zamezení dalšího významného evolučního vývoje. Hlavním cílem ale bylo totální ovládnutí planety a to, aby obyčejné lidi nezjistili, o co jde. Tak začala doba válek, nevědomí, temna, chaosu, korupce, dogmatického náboženství, násilí a omezenosti. Koalice pro lidstvo negativně zaměřených mimozemských entit spolu s vybranými skorumpovanými lidskými rodinami rozdělila lidstvo na zasvěcené, kteří měli přístup k důležitým informacím, a na velkou většinu nevědomých, která se propadala čím dál tím více do informační temnoty. Tyto rodiny a dosazení panovníci se mocensky opírali o své mocné sponzory a tak se stávali vítězi ve válkách, bitvách a mocenských hrátkách. Tato malá skupina zasvěcených, kněží nejrůznějších církví a vládců, pak lidstvo zašlapávala a evolučně degenerovala. Oplátkou za svěřenou moc, bohatství a technologické informace se pak vládci podíleli na postupném zotročování lidstva a vytváření negativní energie, která tryská při popravách, mučení, zabíjení ve válkách, satanistických rituálech, při krvavých obětech bohům a při jakémkoliv násilí, zradě, utrpení a hněvu. Touto energií se živí negativní entity, které se přidaly ke koalici, nepřátelsky zaměřené k zájmům lidstva. Pokud jste jen trochu všímaví, jistě si uvědomujete, jak komerční společnost, která je zatím plně v rukách globálně mocenského systému, otevřeně či skrytě propaguje násilí a negace všeho druhu. Například negativní zprávy, krev a násilí ve filmech nebo utrpení v seriálech a tak podobně.
Dlouhou dobu trvalo lidstvu, než pochopilo hru, která se s ním hraje, a též než se mu podařilo objevit skutečného viníka chaosu, válek a násilí na planetě. Pravda je postupně nacházena také díky informacím z dlouhodobě střežených a utajovaných starých eposů Ulema a Ramadoš, které začaly jejich správci a strážci dle dávných instrukcí Anunnaki Elohim zveřejňovat koncem 20. století v době těsně před avizovaným návratem Anunnaki Elohim na naši planetu, a to byl rok 2022. Tyto spisy spravovali lámové v Tibetu a jeden pastevecký národ v jižním Jemenu. Díky světelným bytostem, které pochopili, že bez určité pomoci a inspirace by lidstvo těžko hledalo východisko z této situace, došlo k obrovskému posunu v informovanosti lidstva prostřednictvím ezoterických informátorů a bývalých spolupracovníků tajných kosmických programů. Následně pak část probuzeného lidstva vytvořila ještě větší mandát pro ještě konkrétnější pomoc utlačenému lidstvu. Koalice světelných a lidstvu pozitivně nakloněných sil převzala většinu podzemních základen, které ovládal globálně mocenský systém, včetně některých entit, nepřátelsky naladěných vůči lidstvu. Tím globálně mocenský systém přišel o mocné sponzory a přestože stále ovládá většinu struktur celosvětové společnosti, je obrovská šance, že probuzená veřejnost rychle změní dlouhodobě striktní situaci na planetě. Dějiny píší vítězové a tak i historické skutečnosti jsou měněny a popisovány tak, jak to vyhovuje temným silám. Falešná historie je lidstvu podsouvána proto, aby žilo v nevědomosti, ztratilo svoje přirozené kořeny a bylo lépe manipulovatelné. V roce 1840 pověřilo Britské národní muzeum Sira A. Henryho Layarda, aby začal s vykopávkami mezi Eufratem a Tigridem. Objevil pod obrovskými pahorky stará sumerská města a nejstarší písemné svědectví tisíce hliněných tabulek z doby 3800 až 4000 let před Kristem. Sumerové znali kanalizaci, měli moderní stavebnictví, školství, medicínu a měli rozsáhlé znalosti z matematiky a astronomie. Na jednom keramickém válečku je dokonce nakreslená mapa celé sluneční soustavy ve správném hmotnostním i vzdálenostním poměru jednotlivých planet. Toto dokázala stanovit naše vyspělá astronomie až s nejmodernějšími dalekohledy ve 20. století. Nejdůležitějším spisem, který byl nalezen v někdejší Mezopotámii, je epos Atrahasis. V textu se mimo jiné píše, že na planetu Zemi zavítali před 450 tisíci lety obyvatelé planety Nibiru, Anunnakové, kvůli zlatu, nerostům a těžbě radioaktivních prvků, které potřebovali na záchranu vlastní domovské planety. Anunnakové se usadili v údolích Nilu, Eufratu a Tigridu. První skupinu kolonizátorů tvořilo 50 osob a jejich časomírou byl jeden šar 3600 let, což byla doba oběhu jejich planety Nibiru kolem Slunce. V textech je zmiňován zakladatel kolonie a panovník Enki, pán hlubokých vod, a jeho druhé jméno bylo Nudimund, ten, který umí vytvořit věci. Je popisován jako mudrc, vědec, nositel kultury, učitel, inženýr, byl synem Anu, vládce Nibiru a bohyně Nanu. Anunnakové podle sumerských tabulek byly obří a sumerské texty mimo jiné podrobně popisují, jak tzv. Bohové vytvořili prvního člověka, dělníka Adama, který pro ně těžil zlato a později se též staral o zahrady Edin. Tvoření nebylo úspěšné na první pokus. Anunnakové potřebovali hodně času, než našli vhodnou genetickou kombinaci. Jedná se o období asi 200 000 let před Kristem. Pro zajímavost si připomeňme, že podle kontrolované v uvozovkách vědecké komunity začínají lidské dějiny
sumerské říši 3800 let před Kristem a před tímto datem jsme byli zarostlí barbaři a divoši.